Děkujeme srdečně za tento příspěvek z Polska. Máme ještě necelých 20 minut na dotazy, komentáře. Už vidím, že se tady byl první. Zase k tomu mikrofonu, prosím, taky vidím. Renata Hanušová, když to tady poslouchám, tak mě napadla taková kacířská myšlenka, skoro já jsem před asi dvěma nebo třemi lety překládala historickou studii o životě v česko-rakouském pohraničí od 20. do let do roku 89. A tady se asi obrátím na zkušenosti nebo zážitky osobní pana Pleskota nebo pana Exnera. Něco takového bylo v tom režimu bylo. Byla nějaká akce M, akce Z, tehdy stát vyčlenil, tuším, že to bylo poprvé 2 miliardy korun, potom 5, a města, obce mohly zažádat o nějakou částku, jakoby grant, z toho tuším, že to bylo, že nějakou částku museli zaplatit sami, a pak se na tom všem podíleli i obyvatelé těch lokalit, těch měst. A vím, že se v mnohých těch městech udělala kanalizace, vedení vody, komunikace se postavily, upravily, veřejná prostranství. Já si myslím, že už jenom to třeba požadovat po stranách nakloněných skutečně občanské společnosti, aby něco takového zavedli přímo do programu, to, že by stát na ten participativní rozpočet myslel. A tehdy tuším se ti občané pak možná dobrovolně povinně, ale v té akci Z i manuálně si to potom odpracovali. Děkuju. Děkujem. Pleskot. Jenom k této poznámce, teda poněvadž jsem byl osloven, poznamenávám, že skutečně v akci Z teda vznikla celá řada věcí, ovšem ty věci teda ve velkých celcích velmi záhy dospěly k degeneraci. Já si pamatuju na úpravu Letenské pláně, kdy se jezdilo a přehazovali se šutry a kameny z jedné strany na druhou. Je naprosto formální a zdegenerovalo to teda touto formální cestou, neboť se pak také formálně o to soutěžilo. Jo, v malých místech v řadě případů vznikla spousta věcí. Já ale bych chtěl teď zaprvé poděkovat za tento bod. Pro mě tedy je to nejcennější z celého dnešního zasedání, prostě proto, poněvadž mi to umožňuje konfrontovat mé poznatky z průzkumu českého pohraničí a některých jednotlivých regionů, kde jsem se zabýval právě prací i městských zastupitelstev a tak dále. Já mám ovšem otázky a prosil bych, kdyby bylo možné je odpovědět. Za prvé, některé z těch věcí už trochu byly řečeny. Jaký je podíl celkového rozpočtu toho města nebo teda té komunity, o kterou jde, a jaký podíl teda tam z toho finančně realizovali ty participativní rozpočty? To je první otázka. Některé něco z toho oba dva kolegové řekli, ale já bych prosil, jestli jsou o tom písemné materiály, pak budu žádat, to bude další moje prosba, abych mohl navázat kontakt. Druhá otázka je, jaký počet občanů se účastnil, i to někde bylo řečeno, ale nebylo to řečeno celkově. Tam se mluvilo o účasti na projektech. Já bych to objasnil. Při mých šetřeních v jednotlivých regionech se ukázala obdivuhodná pravidelnost. Já jsem ji nazval, kdo jsou a jaký je podíl iniciátorů a tahounů v celkové populaci toho místa. Prosím vás, pohybovalo se to od 0,5 do 2% populace. Druhá skupina byla, jaký je podíl aktivních následovníků nebo podporovatelů této iniciativní skupiny. Pohybovalo se to ke 25% až 30% maximálně procent populace, 20 až 30. Že jo. Další nebudu rozebírat ty struktury, ale mě by zajímalo, kolik těch lidí bylo, kolik se... Tam je například v tom, co říkala kolegyně Erhel, tam byl údaj lidí, kteří byli osloveni a vyjádřili se, a lidi, ale kteří to realizovali. To je druhá, to je poněkud rozdílný ten. A prosím vás,
Já bych měl ještě, zajímavé by byla i struktura těch lidí, kdo to byl, jo? To mě teda tehdy zajímalo, ale prosím, pokud to lze odpovědět, teda sociálně demografická struktura, že jo? Případně sociálně profesní struktura. Ale poslední otázku bych měl k celému plénu. Tady je celá řada zastupitelů, kteří mají osobní zkušenosti s tím. Já jsem zastupitele nedělal, já jsem je zpytoval spíše. Prosím vás, do jaké míry můžete říct, že se to liší, tento postup, od postupu některých městských částí například v jednotlivých městech, které vypisují projekty pro prostě účast různých celospolečenských organizací a je tam na to vydělený určitý prostor. Jsou to obvykle takzvané malé projekty, že jo, jako v té rovině. Šlo tam, jde tam vždycky obvykle taky někdy o využití evropských peněz. Mě by to zajímalo proto, poněvadž si nejsem jistý, jestli ten popis těch jednotlivých projektů, které tu byly, jestli se tolik liší od toho, co vypisují naše městská zastupitelstva. Děkuji. Máme celou... Jo, a ty prameny bych potom prosil. Jo. Řadu dotazů, vidím ještě tři. K těm pramenům, Karolino, máme tady ještě tu brožuru k dispozici, nebo už odešla? Už ne, ale zase na stránkách Ekumenické akademie lze stáhnout informační brožuru o participativním rozpočtu, a tam nějaké ty další informace, zejména také informace o tom, jak to chodí někde v zahraničí, se dají dohledat. Já ještě pozbíráme dotazy. Já bych jenom malou poznámku, že ty věci, které byly postaveny fakty ze čeli občany, tak u nás po roce 90 byly zprivatizovány, byly prodány. A chtěl bych se zeptat polské účastnice, kolik je to procent? Kolik už procent takto funguje v Polsku? Jo, děkuju pěkně. William Paulini, já bychom se chtěl zaprvé poděkovat za ten celkový blok, protože ono, keď si to uvědomíme, kolega Igor to tu nám vlastně trošku povedal, ono to všetko nádherně navezuje. My jsme si v tom té prvé části kládli otázku, ako ďalej. Toto je jedna z konkrétních myšlienok, ako ďalej. Keby som bol zastupiteľom, tiež som nikdy nebol, tak uvítam participiálny rozpočet preto, aby to zastupiteľstvo vedelo, ako ďalej. Používam slovenčinu, aby bolo vidieť, že je tu medzinárodné zastúpenie. Ale klidně, pokud to vyhovuje překladatelům, tak můžu mluvit i česky, je mi to jedno. Ale tlmočili předtím zo slovenčiny, tak asi jim těž. Ale chcem se spýtat na jednu věc. Chápem to správně, že toto je taký pokus o to, ako by se vlastně v budoucnosti, až se nám tu demokraciu, tu vládu ludu skutečně podarí tým generáciám po nás, protože já už se toho těž nedožijem, ale taký pokus vlastně, jak by se mali ty rozpočty celkové, aspoň tak povedzme z 30-40%, a nie z 1 alebo 2% do budoucnosti vlastně zostavovat, aby ty zastupitelstva alebo aj ten štát věděli, čemu by ty ľudia dávali prednost. Děkujem. Volám se Pavel Obrcian a chcel bych se spýtat, tu propagaci těch samotných projektů, ako robíte, jaký je na to dlhý časový úsek, a teda pokud nemáte ty kódy toho hlasování, doteraz ty lidé, ako se zúčastňovali, alebo jak to prebiehalo celé, a pokud nebyly prijaté ty pravidla těch občanů, tak kdo tvoril ty pravidla doteraz, alebo jako to bude těž ďalej. To je asi tak všetko. Ďakujem. Takže vidím, že plynule přecházíme do slovenštiny, to já nezvládnu, ale ještě poslední dotaz a pak už dáme slovo referentu. Já dovolením navážu na předřečníky a v úvodu se zeptám,
jsou tedy dost v jiných podmínkách využívány zkušenosti minulých desetiletí. S odkazem na ty poznámky k akci Z, já je také pamatuju, a jenom poznámka, aby to nevyznělo tak, že všechno se dělalo špatně. V akci Z byla vybudována takzvaná vyhlídková cesta po vrstevnici ze hřebenech až po švédské velvyslanectví s vyústěním v ulici v Úvoze pod Pohořelcem, a to byla velmi nákladná akce. Budovala se dětská hřiště ve vnitroblocích všech těch částí Prahy, jako byl Karlín, Žižkov, Smíchov a tak dále, kde to byly nákladné akce, a tisíce hodin tam odpracovalo spoustu lidí. A rozesmála mě zpráva v loňském roce v novinách, jak v Praze 2 vybudovali takové hřiště, jako úžasná zpráva. Zapomněli asi autoři, nebo už to nevěděli, že takových hřišce a takových úprav se dělalo v Praze a asi i jinde mnoho. A ještě se zeptám znovu, jestli je dostatek využíváno nejen zkušeností, ale i teoretických prací a vědomostí renomovaných lidí. Chci připomenout, že například demokratizací ekonomiky se v mnoha svých pracech zabýval také Albert Einstein. A to v 30. letech minulého století v souvislosti se světovou hospodářskou krizí a také koncem 40. a na začátku 50. let v souvislosti s transformováním ekonomik. A nikde jsem neslyšel ani zmínku. A jsou to podle mě myšlenky použitelné. Děkuji. Ano, čísla, demografické údaje. Tady vám řeknu čísla některá. Já jsem zapojena do toho prvního participativního rozpočtu jako účastkyně poradního sboru. Já nevím, jestli tato statistika je k dispozici. Nevím, jestli se dá zjistit, z jaké společenské skupiny a z jaké třídy tito lidé jsou, ale většina lidí, kteří se zapojují, jsou lidé ze střední třídy, čili lidé, kteří jsou aktivní a kteří mají dostatečné kompetence, znalosti, schopnosti. Čísla. Města většinou dávají 1% městského rozpočtu na participativní rozpočet, ač ve Varšavě je to trošku jinak, protože každá z těch 18 čtvrtí si může rozhodnout, o jakou částku dá, a ta částka se pohybuje od 0,5 do 1%, takže v průměru je to 0,7% za jednotlivou čtvrť, takže to je 0,4% městského rozpočtu ve Varšavě. A také otázka, jaký je rozdíl mezi participativním rozpočtem a tím projektovým rámcem, tedy penězi, které jsou přidělovány na jednotlivé projekty. Já ve Varšavě vidím, že při participačním rozpočtu můžete žádat více, můžete postupovat radikálněji a také můžete být kritičtější. Bylo realizováno několik projektů, které vlastně se nabouraly do toho participačního rozpočtování, žádali peníze na kontrolu některých kanceláří, některých úřadů. Například městské nemovitosti, projekt
ty na kontrolu vlastně zastupitelstva, což by byl projekt, který by nebyl nikdy dobrovolně financován žádným zastupitelstvem, ale samozřejmě lidé využívají participační rozpočtování strategicky. Pokud mají nějakou takovou potřebu, pokud nemají dostatek peněz na granty, na malé projekty, tak do toho vloží vlastně ty prostředky z participačního rozpočtu. A pak tady jsou jiné projekty ještě. On ten největší rozdíl je, že když žádáte o peníze do participačního rozpočtu pro nějaký projekt, tak hovoříte o potřebách, ale když chcete získat grant, tak musíte mít neziskovku nebo skupinu lidí, kteří ho realizují. Takže v participačním rozpočtu máte řadu projektů, jako oprava komunikací, silnic nebo doplnění infrastruktury pro cyklistiku. Zkrátka něco, co jednotlivé organizace nedokáží, protože to spadá do zodpovědnosti zastupitelstva města. A pak také otázka polské verze akce Z. Já nevím, co znamená to Z. Já nevím, jestli jsme to měli. Já si myslím, že jsme neměli akce Z a ani při budování Varšavy. My máme takové společenské iniciativy, to vypadá takto. Lidé poskytnou svou práci a zastupitelstvo na to dá peníze. Je to nové, do zákona to bylo zavedeno v červenci loňského roku a nyní máme jenom jeden projekt, který byl realizován v tomto rámci. Je to projekt společné prostoru v jedné ze čtvrtí ošedle Jazdův. A je to vlastně takový protest, protože tam jsme uspořádali referendum a byl přijat nový zákon, který poukazuje na to, že občané jsou důležití a úlohou toho nového nástroje je posílit místní komunity, místní společenství, takže jsme se skupinou přátel se domnívali, že by bylo dobré a vlastně legrační, kdyby ta skupina ten projekt udělala a byla to přesně ta skupina, kterou se zastupitelstvo z té čtvrti snažilo vytlačit. Takže my jsme chtěli, aby tam ti lidé zůstali. A to je prostě nový nástroj, který se lidé snaží jaksi uplatnit. My jsme neměli v uplynulých letech takové možnosti. My měli jsme jenom to, že člověk, pokud chtěl něco podnikat, tak musel být neziskovka, ne prostě skupina sousedů, která chtěla zlepšit životní prostředí. Ale mladí lidé jsou ochotní trávit svůj čas nebo věnovat svůj čas těmto aktivitám, protože cítí zodpovědnost za vývoj, chtějí věnovat čas zlepšení prostředí a jenom chtějí nějaké finanční prostředky na květiny, stromy a tak dále. A ještě další věc, také tam byla otázka, kde jste říkal, že kdybyste byl zastupitel, tak byste prostě vítal participační rozpočet. Ale naši zastupitelé to nevítají, protože oni se zlobí. Někdo jim leze do zelí, někdo jim odebírá moc, takže nejsou ti zastupitelé rádi, že jsou lidé aktivní, protože všichni vidí, že oni sami aktivní nejsou vůbec. Ještě prosím, tak já se pokusím ty otázky zodpovědět. Doufám, že jsem zachytil všechno. Takže pokiaľ ide o tie percentá, to bola vlastne prvá otázka. Hovoril som o tom, že našim cieľom bolo dosiahnuť to 1%, ale naozaj sme sa dostali iba k nejakým promile. Ono to bolo nejakých 0,02 promile. Neviem to teda úplne presne, ale Bratislava má rozpočet 200 miliónov a ten podiel bol len tých 46 tisíc. Čiže tá suma nedosahovala ani to 1%, boli to promile. Ale plánovali sme, že sa k tomu dostaneme, ale vlastne v tom budúcom roku, ak sa tie nové pravidla príjmu s tým, ako je to zatiaľ naplánované, tak by to mal byť teda 1 milión eur, čo už je 0,5%.
0,5% mestského rozpočtu. Takže uvidíme, že ako to dopadne. No, čiže pokiaľ ide o tie percenta, tak je to takto. V tých ostatných mestách sú to tiež skôr promilé. Ja myslím, že na Slovensku sme vlastne vôbec na začiatku. Ešte, že to treba vnímať ako isté prvé kroky k tomu, aby sa potom postupne, jednoducho myslím, že tie procesy ako keby rozširovali postupne. Uvidíme, ako to bude prebiehať proste. A zatiaľ sme naozaj na tých sumách, ktoré sú v objemoch promile. Potom tie počty občanov. Tak pokiaľ ide o zapojených občanov, pokiaľ ide o ten náš proces, tak my sme tam vlastne, môžeme rozlíšiť ako keby tri miery participácie tých občanov. Tri úrovne miery participácie. Jedna časť občanov sa zúčastňovala vlastne práce v komunitách, čo si vyžadovalo hrozne veľa dobrovoľníckej práce vlastne. A tí ľudia boli, to sú tí, ktorí ako keby ťahali ten proces a ktorí sú tými vlastne lídrami aj v tých svojich komunitách, aj v svojich organizáciách, aj vo svojom okolí a tak ďalej väčšinou. A týchto ľudí sa dalo počítať na desiatky. To boli asi tak desiatky. Potom tí, ktorí sa zúčastňovali verejných zhromaždení, dávali svoje vlastné nápady a návrhy a tak ďalej, tí sa zase dajú počítať na stovky jednoducho. Ono to bolo napríklad v tom pilotnom projekte na všetkých tých verejných zhromaždeniach ľudí, ktorí sme mali, bolo okolo 300 asi. Potom v tom prvom ročníku ich bolo na tých verejných zhromaždeniach hočosi viacej, ale nebolo to tiež viac ako nejakých 400-500. Proste jednoducho aj preto, čo som hovoril, že nám sa nepodarilo až tak tú myšlienku jednoducho rozšíriť a nebolo ani ako keby v úvodzovkách o čom rozhodovať, pretože tie objemy tých finančných prostriedkov boli dosť nízke a jednoducho, keď si predstavíte, že sa 1000 ľudí zúčastní rozhodovania o tom, že ako rozdeli 30 000 eur, tak je to také problematické. Na každé to vychádza nejaké 3 eurá vlastne. Keď to takto jednoducho vydelíme, samozrejme. No a pokiaľ ide o tretiu formu participácie, teda akože prvá forma, tá intenzívna práca, desiatky, stovky proste na verejných fórach a potom bolo internetové hlasovanie, ktoré si nevyžaduje nič iné, len kliknúť. Lenže problém je v tom, že naozaj sme nemali, alebo mesto to vôbec neriešilo zatiaľ, ošetriť, aby sa mohol kliknúť iba raz, jednoducho. Ale a tam akože tých hlasov boli tisíce, ako bolo to okolo, v prvom ročníku to bolo cez 3000 hlasov a v tom druhom tam ich bolo, myslím, 5. Takže tie tisíce. Takže zhruba takto. Takže líši sa to podľa miery intenzity zapojenia tých občanov. No a pokiaľ ide o tú štruktúru demografickú účastníkov, tiež sme si nerobili žiadne analýzy, teraz budeme vypracovať nejakú záverečnú správu, keďže vlastne sa aj mení ten proces a my už nebudeme hlavným garantom zrejme. Ale budeme stále teda zapojení intenzívne. V každom prípade mali sme snahu aj tým, že sme chceli postupne vytvárať nejaké tematické komunity, zapájať čo najširšiu ako keby vzorku obyvateľstva. Na jednej strane sme sa snažili napríklad vekovo rôznorodé skupiny zapojiť už len tým, že boli vytvorené vlastne tie tematické skupiny seniorov a mládeže. Napríklad tá skupina seniorov, kolegyňa už hovorila, že mali sme veľmi silnú skupinu napríklad zelených, lebo máme v Bratislave samozrejme hrozne veľa aktivistov z rôznych NGOčiek, ktoré bojujú práve za zelené v meste, za zachovanie parkov, lesov, čo neviem, a tak ďalej proste. Takže tí automaticky sa zapojili a boli jedno z najaktívnejších zložiek, ale veľmi, veľmi intenzívne sa zapájajúce skupinou boli práve seniori. Pri senioroch bolo vlastne výborné aj to, že oni majú hrozne veľa skúseností, majú hrozne veľa voľného času, takže mnohí z nich sa dostali vlastne ako keby do toho tímu, ktorý ten participatívny rozpočet organizoval a treba si ich len vynachváliť vlastne. A naozaj to bola jedna z najaktívnejších skupín, teda rozhodne. Neviem, či to stačí, ale... Ja ešte môžem doplniť k tej štruktúre, lebo toto je v podstate vekové rozvrhnutie. Myslím si, že tiež tak ako kolegyňa z Polska, že práve boli to ľudia taká tá stredná vrstva, alebo proste ľudia vzdelanejší. Hej, nejako sa nám zatiaľ nepodarilo, nevieme, či sa nám podarí v budúcnosti. Mali sme plán totiž aj na vytvorenie komunity sociálne vylúčených. V Bratislave je veľa bezdomovcov proste, alebo ľudí, ktorí sú ohrození nejakým sociálnym vylúčením. Možno, že čiastočne do toho spadajú aj niektorí tí seniori, hej, pretože seniori ako ohrození chudobou, dajme tomu, alebo sociálnym vylúčením z iného pohľadu, ale
myslím si, že veľká väčšina teda z ľudí, ktorí sa zapojili, sú boli buď teda študenti, študentky z tej mladšej vekovej kategórie, vysokoškoláci, a potom teda ľudia, ktorí majú nejakú proste úroveň minimálne toho stredoškolského vzdelania. Takže asi tak zhruba by som to videla. Ale vekovo teda v podstate aj starší, mladší, proste bolo to také pomiešané. Muži, ženy, takisto vyrovnanie by som povedala. Dobrá, my musíme končit, protože to tady máme do čtvrt, což už uplynulo. Takže já bych na závěr velmi srdečně chtěl poděkovat našim referentům, kteří vážili cestu dalekou a přinesli nám vlastně to, co jsme potřebovali, aby se ten náš dnešní proces přemýšlení zaměřil na, také na něco konkrétního. Já myslím, že inspirace participativního rozpočtu splňuje dvě věci. Jednak slouží k reálnému zlepšení životní situace v těch obcích, ale zároveň, a to je z hlediska těch velkých, dalekých cílů, možná ještě důležitější, učí občany politicky žít, zapojovat se do rozhodování o svých osudech, takže to je opravdu velmi cenná hodnota v tom dnešním světě. Takže nechte se inspirovat, nějaké ty informace k dostání jsou, určitě i také ti, kteří mají tu zkušenost, tak se o ní i dále rádi podělí. Takže těším se, že se potkáme v druhé polovině roku, kdy budeme dělat ty akce zaměřené na radikální a nové levicové politické strany v Evropě, takže budeme zase profitovat i z toho, že spotkáme zahraniční zkušenosti v této oblasti. Děkuji ještě jednou, mějte se hezky.